Ahoj, vítám tě u dnešního videa a v dnešním videu se podíváme na to, jak zrušit ten stun, neboli takovýto frýzování, když dešuješ s kladivem. Momentálně se nacházíme na mé mapě, o které jsem natáčel i minulé video, takže doporučuji se na ní podívat, je to ta Shockwave Hammer mapa. Kód této mapy máš v popisku a na Discordu, takže se určitě připojí na náš Discord. Když se spawneš, tak se objeví zhruba tady, zde si vám kladivo, nějakou shotgunu a arko, je to jedno. Nyní se můžeme podívat, jak to funguje. Když stojíš a máš vlastně kladivo a flákneš s ním, tak to nemůžeš nějak zrušit, jo? Když mačkáš shotgunu nebo prostě na něco přepínáš. Zde je jediná možnost, že vyhodíš kladivo z inventáře. Nějakým takovýmhle způsobem. Ale je zde ještě jedna možnost, jak to jde udělat lépe a efektivněji. Pojďme si teda ukázat, jak to funguje. Když vyskočíš a zmáčkneš vlastně tady to zničení a těsně předtím přepneš třeba na shotgunu nebo prostě na první slot v inventáři, tak se ti to takhle zruší. Ale je to možné udělat něco takovýmhle způsobem. Kdy vlastně vyskočíš a těsně předtím, než to kladivo hitne, nebo v ten moment, kdy kladivo hitne tu zem, tak ty musíš rychle svičnout na shotgunu a tím pádem se ti to zruší. A tady je vlastně druhá varianta, kdy můžete teda využít ten bounce a pak následný ten slam a hnedka retaknout stěnu a zautočit. Tak díky moc za sledování tohoto videa, pokud tohoto video pomohlo, můžeš použít můj support creator a budu se těšit u dalšího videa, díky moc.